No, podáš mi konflejky? Jo, jasně, no. Proč si je nepodáš sama? Protože bych na ně nedosáhla. Nějaké zajímavé články? No, tady nic zajímavý není. Když tam není nic zajímavý, proč si kupujeme tolik novin? Já vím, jak jinak bychom věděli, že tam jsou samý kraviny. Vlastně i ty prachy, co to stojí. Měli bychom pít mléko. No vážně, mléko je moc zdravé a navíc pomáhá posilovat kosti. Dejte si. Piper, ty ses asi zbláznila, že jo? Hele, já si pamatuju, jak jsem v mléku jednou pila, bylo mi 5 a je to nejhorší zážitek mého života. Tak hrozný to přece být nemůže. Nebo jo, já myslím, že ne. Navíc mléko pije spousta jiných lidí. A chutná jim, prostě je to jenom síla zvyku. Takže když chutná jim, tak proč by nemohla chutnat nám, kdybychom si na to zvykli? No ne, nemám pravdu. Piper. Ale no tak. Hele, některým lidem možná mléko chutná, jo? Ale to jsou blázni, chápeš? Žijou ve svou kruhu. Ale my, když jsme normální lidi. A tak bychom právě měli mléko pít. No, Piper má na jednu stranu pravdu. Nemá. Ale no tak. Přece na tom není nic špatného, pít mléko, je to úplně normální. Ale ona se zbláznila, že jo? Piper, hele, nechápem, že ty si nepamatuješ na to, jaký je to pít mléko, ale my jo. Ale ona se na to pamatuje. Ne, nepamatuje. Vidíte, chudák Leo se vás teď bojí. Každopádně prostě opravdu bychom mléko měli pít. Navíc, když jsme čarodějky, tak by se nám silné kosti mohly hodit pro boj s démony. A pro silné kosti potřebujeme hodně vápníku. Ale Piper, přece, když si ho chceš pít, tak si ho pij, ale my ne. Ale čarodějky jsme všechny, takže bychom měli pít všechny, aby jsme měli silné kosti všechny. Nebo ne, nebo nemám pravdu, chceš říct, že nemám pravdu? Já myslím, že jo. Ne, Piper, nemáš pravdu. Ale víš co, když si chceš mléko pít, tak si ho pij, ale my ho pít nebudeme, jo? Na to prostě rovnou zapomeň, jasný?